Čau lidi, když jsem natáčel video, jak nezničit tento prodlužovací přívod, tak se pod ním rozběhla docela dlouhá diskuze o tom, jestli se tento prodlužovací přívod chová jako cívka nebo nechová jako cívka, to znamená, jestli má indukční charakter a jestli teda ho zahřívá indukce nebo jestli ho zahřívá odpor. Já si teda myslím, že ho zahřívá odpor. Vysvětloval jsem v komentářích pod videem, proč si to myslím. Takže teďka provedeme poměrně jednoduché měření, kterým si to ukážem. Jestli se chová tento přívod jako cívka, zjistíme tak, že změříme, jestli způsobuje nějaký fázový posun mezi napětím a proudem. To znamená, že já tady mám takto cívku, tlumivku ze zářivky, takže si ukážeme, jak by to vypadalo, kdyby se choval jako cívka. A pro zajímavost si ještě ukážeme, jak dopadne fázový posun, když připojíme kondenzátor. Mám tady tedy osciloskop, který budeme používat v měření. Dále tady mám transformátor, aby získal snížené napětí, bezpečné pro pokusy. A dále tady mám rezistory, které použiju jako odporový bočník a pomocí ubytku napětí na něm budu snímat okamžitou hodnotu proudu. Tak začneme tady zapojením s tlumivkou. Což je tady cívka, což je tady indukční zátěž. Jeden pol připojím takto přímo na transformátor, druhý přes 12 ohmový rezistor na druhý pol transformátoru. Tak tady už budu potřebovat kabel teďka. Jinak pokud byste chtěli jaké takové kabely, které opravdu něco vydrží a jsou téměř nezničitelné, tak se podívejte na video, které dám do popisku, jak se takovýto kabel vyrobit. Tak hlavní část obvodu mám zapojenou, teďka tam zapojím osciloskop. Nejsnadnější způsob měření napětí na dvou sériově zapojených součástkách je, že sem zapojíme doprostřed. To znamená, že já to uzemním zde takto na jednopolou rezistoru a na druhý pol rezistoru zapojím sondu pro měření proudu. To je tedy kanál Y, tedy modrá křivka. A následně tedy druhou sondu, což kanál X, to je žlutá křivka, zapojím takto sem. Tak protože teďka tady mám jednu sondu v podstatě přepolovanou, tak si musím kanál Y invertovat. To znamená, že já tady zapnu takto nastavení druhého kanálu a zapnu si invertování. Invertování mám zapnuté, tak ještě zkontroluji, že mám na prvním kanálu vypnuté. Nemám, tak ho tady vypnu. Tak a v tuto chvíli můžeme transformátor zapojit do zásuvky. Tak můžeme slyšet vrčení a vidět, co se stalo. Tady upravím amplitudovou křivek, nebo tady upravím zobrazování. To je křivka napětí a toto je křivka proudu. Tak a to, co teďka můžeme vidět, tak je, že tyto křivky jsou posunuté, že neprochází nulou ve stejný okamžik. A to je právě to, co dělá ta indukční zátěž. To znamená, že nejdřív tady jde napětí, nejdřív jde ta žlutá křivka a až poté proud, což je tedy ta modrá křivka. Tak teď tady místo tlumivky zapojíme kondenzátor. A ukážeme si, že to bude naopak, že nejdřív půjde proud, to znamená modrá křivka a až po ní žlutá křivka, tedy napětí. Tak proud teďka se výrazně zvýšil, takže já tady teďka upravím druhý kanál, tak aby byly přibližně stejně velké. Tak a můžeme vidět, že se stalo to, co jsem říkal, že tady nejdřív jde proud, nejdřív modrá a až poté žlutá křivka. Takže jak to poznáme, jestli se jedná o indukční nebo kapacitní zátěž. Ještě pro úplnost si zde ukážeme rezistivní zátěž, tedy já použiju z toho ohmový odpor, který tady takto někde vezmu. Tak a pokud se mi to podaří zapojit tak, aby bylo něco vidět, respektive tak, aby to měl kontakt tady, tak upravíme amplitudu proudu a můžeme vidět, že napětí proud prochází ve stejnou chvíli. A z rezistoru už se kouří, protože jsem ho přetížil hodně. A teďka si jdem takto změřit prodlužovačku. Tady už doufám, že nic neodkouřím. A jdeme na to. Tak transformátor si vypnu pro účely zapojování, protože tady celé přepojím. Takže tady teďka takto zapojím vidlici. Tam, kde jsem předtím měl tlumivku nebo kondenzátor. A zde takto zapojím sondu osciloskopu. Samozřejmě musím prodlužovací přívod zatížit, to znamená, že tady zapojím nějaký rezistor. Tak já použiju tady tuto odporovou desku s žárovkama. Mám tady, tak to mělo by tady být 12 žárovek, já jich tady mám 10, když to trošku nakloním. Je to teda na 230 V, nicméně to trafo dává asi 30 V, takže při tomto napětí už se žárovky lehce rozsvítí, neúplně doplná. Tak sem to zapojím, pokud se tam dostanu. A tady teďka můžu jednotlivé trojice spínat jednotlivě. Takže teďka mám všechno zaple, tak já to všechno vypnu. Tak teďka dám trafo do zásuvky. Tak napětí už můžeme vidět a zapojuju zátěž.
Tak a po zapojení prvních 300 W můžete tady vidět, nebo ne 300 W přímo, tady svítí 200 W žárovky na poměrně malý výkon. Když by zasnul osvětlení, tak bude vidět, že tady ty vlákna trošku červeně žhaví. Tak vlákna trošku červeně žhaví. A my můžeme vidět, že tady na osciloskopu máme skutečně průniky v nule, tedy že napětí a proud není vůči sobě posunutý. A tedy prodlužka nefunguje jako indukční zátěž, ale jako obyčejný drát. Takže ještě teďka zapnu větší zátěž, což ale není potřeba, protože to akorát změní amplitudu proudu. Ale jinak se tady v obvodě nic nezmění. Tak k fázovému posunu stále nedošlo. Tak a tady toto měření tady jasně ukazuje, že jsem měl pravdu, to co jsem psal v komentářích, tak prodlužovačka nefunguje jako indukční zátěž, ale funguje jako obyčejný drát. Jdem si vysvětlit teoreticky, proč a co se tam děje. Důvod je velmi jednoduchý, jedná se o takzvané bifilární vynutí, které vzniká tak, že když mám drát, tak tento drát přeložím a tak to i začnu vynout. To znamená, že takto si vytvořím bifilární cívku. A ten vtip je v tom, že když tady pak pustím elektrický proud, tak on vlastně jde po stejné dráze tam i zpátky a tím pádem se ty jeho magnetické účinky vyruší, protože každý drát kolem sebe má podle Amperova pravidla pravé ruky magnetické pole, jenomže tyto magnetické pole jsou stejně silné, protože proud prochází stejný a zároveň jsou v opačném směru, to znamená, že se vyruší a to výsledné magnetické pole je nulové. To se používá například u výkonových vysokofrekvenčních rezistorů, kde právě, protože když máme výkonový drátový rezistor, tak tam je pak ten drát namotaný jakoby na spirálce taky. A to právě vede k tomu, že ten rezistor má určitou indukčnost. Takže když pak potřebujeme pro vysokou frekvenci nějaký vysokovýkonový rezistor, tak se používá stejné bifilární technologie vynutí. Stejně funguje i tento prodlužovací kabel. Teďka ještě to, o čem jsem mluvil, si ukážem na transformátoru. Já jsem tady jak to připravil už kousek drátu a zkusíme si udělat takto na transformátoru jeden závit. Tady mám stále stejný transformátor a já tady takto teďka provleču kabel, pokud se mi podaří mezi jádrem a cívkami. Tak, teď ještě zpátky. Takže teďka jsem se tady takto navinul na transformátor jeden závit. Ještě to takto zakroutím, aby držel, aby byl těsně kolem vynutí. Tak. Takže tady jak to připojím sondu osciloskopu. Druhý kanál můžu vypnout a jdem transformátor zapnout. Tak v tuto chvíli transformátor vrčí a není tady vidět skoro nic. Napětí je velmi malé. Takže já tady teďka nastavím vyšší citlivost, tak už můžeme vidět určitou amplitudu napětí. Trochu se to posouvá, tak si tady ještě pohraju s triggerem. Tak a v tuto chvíli vidíme tady amplitudu napětí, která je velmi malá. Mám tady 500 mV na dílek, tak na tomto jednom závitu je v podstatě tady asi 750 mV špička. A teď si zkusíme tento jeden závit navinout bifilárně. Takže tady vypínám transformátor. Takže drát jsem vyvlíkl, trošku srovnám, přeložím na půl a provleču znova. Tak v tuto chvíli mám jeden bifilárně navinutý závit a já jdu opět připojit osciloskop a ukázat, co se stane. Tak v tuto chvíli dávám transformátor z zásuvky. Tak transformátor běží a graf je úplně rovný, to znamená, že žádné napětí se zde neindukuje. Já ještě schválně připojím teďka druhý kanál na výstup sekundárního vynutí transformátoru, abyste viděli, že opravdu se nejedná o nějaký podvod, že transformátor má opravdu zapnutý. Takže tady jeden konec vynutí takto uzemním a na druhý připojím sondu osciloskopu, zapnu druhý kanál. Tak a v tuto chvíli tady můžeme vidět, že na jednom kanálu, což je modrý graf, tak skutečně mám napětí. Tam to mám teďka 50 V na dílek, je tam přibližně polovina, takže přibližně 25 V. Je tam špičková hodnota a na druhém kanálu opravdu nemám nic, který je takto na bifilární závit. Takže zde je tedy vysvětlení, proč se cívka nechová jako indukční zátěž, protože se magnetické účinky elektrického proudu navzájem odečítají. Takže odpověď, jestli se tato prodlužovačka chová jako indukčnost a tedy způsobuje nějaké jalové složky elektrického proudu, které zahřívají, tak je, že nechová se jako indukčnost, že je to normální odpor právě z těchto důvodů. Takže děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, případně ho sdílejte a já se těším u dalšího videa.